Ještě před začátkem tohohle videa bych chtěl strašně moc poděkovat kanálu Prostě Luky. Budete ho mít tady někde nebo tady nahoře v kartě. A udělal na mě podporu. Jo, sice to video smazal, nevím proč, ale prostě na mě udělal podporu, takže za to mu děkuju. A můžeme se vrhnout rovnou na video. V dnešním videu bych vám chtěl poděkovat za 30 odběratelů. A jo. Já jsem si říkal, že budu jakože nějakým způsobem youtuber, který bude mít, který nebude vůbec slavný a nebude mít nic. Jako já vím, 30 odběratelů, je to taky nic moc, jo, ale přece jenom nečekal jsem to. Měl jsem kanál Jan Zak a tam jsem měl 3 odběratele krát 10 a to je dnešní počet odběratelů, takže já se tady napiju nejmenovaného pití, ze kterého teď slopnu etiketu, abyste to neviděli. A nebo to střihnu, mě se nechce. Určitě všichni víte, že si vážím svých fanoušků a jde mi o to, aby mě všichni měli rádi. A já doufám, že mě máte stále rádi. 30 odběratelů, není to nějaký obří speciál, jo? Jen bych vám chtěl poděkovat za těch 30 odběratelů. Pokud by se vám čirou náhodou moje videa líbily, tak tu dejte like, nevím, jestli budu dál vydávat. Toto bylo taková vsuvka, takové video, prostě vám chci poděkovat. Toto video bude taky kratší, jenom prostě vám chci poděkovat za tu hranici 30 odběratelů, kterou jste dali. Samozřejmě odběry dávejte dál, protože automaticky nekončím, ještě se to řeší, jestli budu dál natáčet. Ale to už by bylo tak z tohoto videa všechno. Pokud se vám líbilo, dejte tu like, jinak děkuji, že jste dali. Zatím tam jsou 3 lajky u toho mého nejnovějšího videa, protože u většiny mých videí je třeba za 10 minut dislike a je tam jenom jeden like. No, ale tady jsou 3 lajky a 0 dislajků. No, přiznám se, jeden like je ode mě, ale to nevadí. Prostě ti 2 lidi dali like a má to 32 zhlédnutí. Ale nic, já už bych se s vámi pro toto video rozloučil, pokud se vám líbilo, dejte tu like. Pokud mě ještě neodebíráte, rozhodně dejte odběr na můj kanál. Já se s vámi rozloučím a zatím čau.